Ahoj! Zdravím všechny kapitány, plavčíky, námořníky a nebo třeba piráty, ve které se změníte v neděli v 15 hodin na Vltavě na parníku na Jáde. Malování na obličeji z vás vyrobí někoho, kým jste chtěli vždycky být. Dobití Karlova mostu naším huronským pokřikem a diskoška, to je to, co jsem pro vás připravil na tuhle neděli. 360 korun je vstup pro dospěláka a dítě. Cena platí pro předprodej čtvrtek, pátek a sobota. Přátelé, moc se na vás těším, odjíždíme v 15.30. Ale od 15 hodin už bude otevřeno. Zdraví vás kapitán Dušan a těším se na vás. Ahoj!